Moje milí, srdečně vás vítám, nakolik jste zpátky z prázdnin. Dnes je 1. září, děťátka se nám opět dusily ve školách. Vyhodili jsme 600 milionů korun během května, června, abychom zjistili, že 0,04% dětí bylo covid pozitivních. Tak v takové situaci si tady absurdně žijeme. Ale abych nás potěšil, protože je čím nás astrologicky potěšit, těch prvních 15 dní v září se mi hodně líbí. Planety se nacházejí pouze ve dvou živlech, ve vzduchu a v zemi, což vytváří velice objektivní, věcnou, faktickou, inteligentní atmosféru. Bez emocí, bez rozčilování. Jeden řekne A, druhý řekne B a ono je to svým způsobem krása. Ono by nás to dlouhodobě nudilo, takže emoce se zase vrátí. To nás bude také bavit, protože život by mělo být i trochu divadlo. Ale to si řekneme, až tam budeme. Jo? Jak je to možné s těmi dvěmi živly? Podívejte, zemská znamení býka Panny Kozoroha, tak tam se nachází čtyři planety, Slunce, Mars v Paně, to je takové inteligentní, pracovité znamení. V býku je Uran, není-liž pravda, v Kozorohu Pluto. Jo? A to nahrává tomu, že žijeme zdravě, žijeme poctivě, děláme práci, kterou umíme. No a vzduch obsahuje Merkur a Venuši ve váhách, takže všichni se setkáváme, povídáme si spolu, máme se rádi. A ve znamení vodnáře je Jupiter se Saturnem, což přináší zase společenskou zodpovědnost, iniciativnost, společenský optimismus a nevím jak vám, ale mně se v takové atmosféře žije velmi dobře. Malinko mi to narušuje Neptun, ten jsem nezařadil, on celých 14 let prochází znamením ryb, které je vodní, tak ho nechám bočkem, aby mi to nekazilo ten monolitický zážitek planet pouze ve vzduchu a pouze v zemi. Ale ta nejlepší zpráva přijde teď. Týká se víkendu, blížícího se víkendu, 4. 5. září, potom ale i začátku příštího týdne, pondělí, úterý, středy 6, 7, 8, protože nezvykle nebývalé se planetky, jak jsem vám je tady vyřadil, rozmístí do vzájemně harmonických úhlů, takzvaných trigónů 120 stupňů. A skoro bych vám to raději vypsal fixičkou. Podívejte, Slunce, trigón Uran přináší toleranci, přátelství, atmosféru, kontaktování se, organizačního zdaru. Slunce, trigon, uran, co mi moc líbí. Navíc je to v pracovních znameních Panny a výdělečné znamení býka, pardon, a to nahrává prostě naší úspěšnosti. Jo? Mimochodem, děláme v tomhle termínu 4. září pochod s vlastenci na říp. V 11 hodin louka Ctiněves pod řípem. Všechny ty mimo parlamentní strany, se na vás těšíme, jestli přijdete. Ale ty trigony pokračují dál. Merkur, planeta myšlení, dělá trigon z vah na Saturn. Brum. Tím pádem myšlení v tom popisovaném období je zodpovědné,
Přesné, spolehlivé, vyjadřování, cestování, zařizování, domlouvání, všichni jsou na místě, nikdo nechodí pozdě. O, to je krása. Slunce, Merkur, Venuše je další planeta, podívejte se na ní, ona dělá trigon na Jupiter. To je krása. Venuše, Jupiter, dva dobrodějové, Venuše o lásce, Jupiter je o optimismu. O, potkává se Venuše s optimismem, co více si přát. V pondělí jsou úplně přesní na nebi. Jo, trigon Venuše, Jupiter. A seznámení, prostě randění. Manželé se mohou ale také tetelit, šmrdolit kolem sebe. I lidé, kteří se vůbec neznají, se mohou tetelit z toho, že se vidí a že by z toho mohlo být třeba něco zajímavého, příjemného. Hele, Slunce, Merkur, Venuše, další planeta je Mars, není-liž pravda, a Mars dělá chlapeček trigon na Pluto z Panny do Kozoroha. To jsou dary. Merkur v Panně, trigon Kozoroh, přináší důkladnost, pracovitost. Vášně, Mars je fyzická planeta, Pluto je sexuální planeta, se nám to propojuje. Kdo by to nechtěl? No a Jupiter, ten tady už máme, že dělá trigon, Saturn tady už máme, že dělá trigon, Uran tady už máme, že dělá trigon, Neptun nedělá tentokrát žádný trigon, proto ho tam nemám, no a Pluto dělá onen trigon na Mars. Přátelé, není život pohádka? A popřeji vám tudíž, ať se vám dobře žije, ať máte rádi sami sebe, jsme povinováni láskou k sobě a láska k našim bližním, to už je potom brnkačka. Vy víte z předchozího videa, že jsem celý takový radostný z jisté zásadní životní události, která mne navštíví poslední víkend v září. Já i moje nastávající si toho velice vážíme, že nám bylo umožněno, dovoleno z milosti Boží se setkati ve společném životě. A tak jsem takový rozdávačný, protože, podívejte, nemůžu dávat amnestii, jo? Ale můžu dávat ty svoje slevy, tak posuďte sami, jestli by se vám líbily. Já mám takový ten svůj 9-hodinový kurz základů astrologie. To vím víc, přestalo kurzy už prodávat, takže už to musím prodávat zase sám. A vím víc, to prodávalo za 1600 korun. A tak bych vám to nabídnul ve slevě 80%. To je dobrá sleva, ne? 10% je 160 korun, 20% je 320 korun. Jo, takže sleva 80% na mé základy astrologie, 9-hodinový videokurs. Napište mi nejlépe do WhatsAppu, případně do mailu. Kontakty tady napíšu do toho YouTubečka, to napíšu tam dolů. Pošlu vám, vy mi pošlete peníze nebo obráceně. A já mám ještě videokurs tarotu, protože já to o sobě neříkám, ale miluji tarot. Rider-Waite, jsem jeho učitel, natočil jsem nádherný videokurs vykládání tarotových karet. Ten se prodával na, vím víc, za 2500 korun, takový jako rozsáhlejší. A dáme ho taky se slevou 80%, tak to musím spočítat. Heleďte, 10% je 250 korun, brum, 20% je 500 korun. No, takže máte-li zájem, jste vítáni, číslo účtu napíšu do YouTubeka, dolů do komentáře. Že byste někdo chtěli oba ty kurzy dohromady, 500 plus 320 je 820, takový škaredý číslo, udělejme z toho hezký číslo, postupečka, 678, co vy na to, jo? Za oba ty kurzy ve slevě 80% bych si řekl,
678 korun a vy získáte 2 videokurzy na astrologii a na tarot. A protože začíná školní rok, tak se mnou můžete učit do Aleluja. WhatsApp 608 223 223 a mailová adresa mé příjmení baudis@gmail.com. Září je krásný měsíc, věřím, že bude teplo, věřím, že se budeme navzájem všichni milovat, protože life is supposed to be good. Celý život je o vztazích a o kultivaci lásky k sobě a lásky k druhým. Děkuji, že jste se dívali a budu se na vás těšit opět v polovině září, aby jsme si řekli, co se tam rýsuje ve dnech 16. až 30. Děkuji vám za pozornost. Tonda Baudiš.